křídové vůli, to zvládneme velmi rychle. Takže sportovci, dnešnímu plánu nazdar. Již po 12. se sešly děti škol regionu Podluží v Lanžotě, aby se tu utkali v jednotlivých atletických disciplínách. Masaryková základní škola se každoročně ujímá organizace atletických přeborů Podluží, které se konají pod záštitou starosty města Lanžot. Už jsou to 12. atletické přebory Podluží, děláme to v rámci Podluží pro školy, které spadají tady do tohoto regionu. Akce každý rok má veliký úspěch, myslím si normálně, že i děti sem jezdí rádi, učitelé hned na začátku roku vždycky se ptají z těch ostatních škol, zda budou ty přebory nebo nebudou a jsou rádi, vždycky si to jako během roku v té organizaci roční dají do plánu. Které školy se účastní letos? Letos jsou tady Prušánky, Mikulčice, Tvrdonice, Moravský Žižkov, Lanžot, Moravská Nová Ves a Hrušky. Mohla byste nás obeznámit se strukturou závodu, to je v jakých disciplínách se soutěží? Tak je to rozdělené na první a druhý stupeň. První stupeň soutěží ve sprintu prakticky, hodu, vytrvalosti a skoku. A vyšší stupeň je sprint, vytrvalost, vrch, hod míčkem a skok do dálky. Sport je bezesporu způsobem, jak vést děti k vlastní disciplíně a slušnosti, a pro některé z nich může být tak zásadní, že jim pomůže nasměrovat jejich životní cestu. Sport je pro mě všechno, já se mu věnuju už od malička a hodlám v něm pokračovat hodně dlouho. Jak tě baví atletika? Tak atletiku dělám teďka chvilku a baví mě to. Jakých disciplín se tady dneska účastníš? Úplně všech, co můžu dělat, a vlastně vytrvalost, sprinty, skok do dálky a vrhání. A jaký zatím máš pocit ze svých dnešních výkonů? Tak sprinty, druhá jsem byla, to je dobré, ale kouli jsem nezvládla. Jaký vztah máš ke sportu? Asi velmi, velice dobrý. Účastníš se pravidelně závodů atletických? Tady jsem poprvý tento rok. A jak se ti tady zatím líbí a daří? No tak je to dobré, ale nic moc nedaří. V jakých disciplínách soutěžíš? Hod míčkem, 60 metrů a ještě 600 metrů běh. Plánuješ se sportování věnovat i nadále do budoucna? Určitě se pokusím věnovat a ještě něco vyhrát. Jak ses na dnešní závody připravovala? Tak různě jsme se školou si dělali, v tělocvikách jsme běhali a jako chodím na tréninky, i kroužky mám, takže já si myslím, že dobře jsme jako to tak měli. V jakých disciplínách tady dneska soutěžíš? Na sprint a vytrvalost běžím. A jaký z toho máš zatím pocit? Jo, dobré, jsem hodně šťastná, že jsem skončila na tom druhém místě. Byla jsem hrozně nervózní, ale tak nakonec jsem to zvládla, uvidíme na tu vytrvalost. Jaké jsou zatím tvé největší sportovní úspěchy? Tak chodím do gymnastiky, tak tam se dobře umisťuju, baví mě to. Tady taky se dobře umisťuju. Pořadatelská Masarykova základní škola disponuje od začátku školního roku také atletickou přípravkou pro ty nejmenší žáky. Vede ji uznávaná atletka Martina Šestáková, jejíž hlavní disciplínou byl trojskok. Od září jsme tady založili atletickou přípravku pod školou, protože je tady hodně kroužků, ale spíše jako kolektivních. Takže ty děti, které individuál, tak neměly moc kam jít, takže jsme udělali atletiku. Myslím si, že zájem je velký, máme to teda jenom první stupeň do čtvrté třídy, protože jsem si říkala, že ty starší děti už můžou jezdit do Břeclavi a ty malé děti, ať se seznámí s tou atletikou, ať se naučí základy vůbec běhání, pohybu. Děláme různé hry, děláme atletické věci, prostě je to takové všeobecné. Atletické přebory Podluží nabídly dva dny plné adrenalinu a sportovního nadšení, přičemž první den patřil druhému stupni a ten druhý prvnímu stupni. Zúčastnili se žáci ze sedmi škol tohoto regionu a své zástupce zde mimo jiné měli Lužice, Hrušky a samozřejmě nemohl chybět domácí Lanžot. Jak dlouho už sportuješ? Já sportuju nějaké 2 roky. A kdo tě k tomu přivedl? Přivedl mě k tomu táta. A jaké sporty patří mezi tvé nejoblíbenější? Fotbal a hokej.
A jakých disciplín se účastníš tady? Tady se účastním disciplín házení míčkem a ještě běh 300 metrů. Jak dlouho už sportuješ? Já nevím, já už sportuju od malička, tak od 2-3 let. Jak ses připravovala na dnešní závody? Já jsem každý den třeba jako trénuju, třeba jezdím na kole, na bruslích, běhám a toto s kamarádkama, jsem pořád venku. Jakých disciplín ses tady dnes účastnila? Já jsem byla na hodu, na sprintu a ještě půjdu na vytrvalost a na skok. A jak se ti zatím dařilo? Zatím 2 zlata. Co vás na sportu nejvíc baví? Běhání. Taky běhání. A jakých disciplín se tady dneska účastníte? Hodu, skoku, sprint na 60 metrů a 600. Hod a 600 metrů. Připravovali jste se nějak speciálně na dnešní závody? Ne, já chodím do atletiky, ale jinak na E. Na E. A jak se tady zatím spokojení? Dobrý. Dobré. Žáci Lanžotské základní školy mají k pohybu velmi pozitivní vztah a pravidelně se účastní sportovních klání nejen v regionu. Do jakých projektů se děti zapojují, nám prozradila Jana Polášková. Projekty, které pořádáme, je v celku hodně. Já bych ráda zmínila to, co se týče nějaké všeobecné zdatnosti a vztahu ke sportu, který já osobně velmi preferuji. Takže je to Saská olympijský víceboj, který letos děláme už po třetí a máme 100% úspěšnost zapojení dětí. A druhým projektem, který jsem letos přivzala, je odznak všeobecné zdatnosti. Mimochodem máme 18 dětí, které získaly odznaky v rámci tohoto projektu. A jinak z běžných soutěží v rámci závodů atletických bych zmínila asi Lužickou laťku, které jsou teda velmi výborné závody. Mimochodem letos jsme získali prvenství v rámci regionu. Nadále to čokoládová tretra, kde jsme byli asi 2x pro děti z prvního stupně, což pořádá atletický svaz. No a asi bych i zmínila spolupráci s mateřskou školkou, kdy vlastně deváťáci odcházejí a přicházejí k nám předškoláci, co by budoucí prvňáčci, takže pro ně s žáky 9. tříd pořádáme si už 4. nebo 5. rokem olympiádu.